Nejstarší říše světa. Část jedenáctá. Celé dějiny lidstva provází stejný fenomén. Již od naprosto nejstarších známých civilizací až po dnešní dobu platí to samé. Každá říše či civilizace od mohutného nástupu, kdy chce ovládat co nejvíce území a obyvatel, Vystoupá na svůj vrchol, a pak už následuje jenom sestup, pád do nicoty a zánik. Samozřejmě to trvá delší dobu, takže člověk za svůj krátký život tuto změnu možná ani nepociťuje. Ale lidé, kteří se touto problematikou zabývají, moc dobře vědí, kdy se právě jejich civilizace dostala do fáze pomalého zániku. Platilo to v minulosti, a to již v té nejranější v lidských dějinách. A platí to i dodnes. I dnes si lidé, alespoň většina z nich, neuvědomují, že prožívají zánik civilizace evropské, bílé evropské civilizace. A jako tomu bylo v dějinách vždy, a my víme, a je to stokrát ověřené, že se dějiny opakují, konec civilizace jedné znamená její pomalý, ale naprosto zaručený zánik. A právě toto období zažíváme v současné době. Bílá původní evropská civilizace totiž bude vystřídána civilizací jinou, barbarštější. A Evropa jako kontinent se stane místem, kde opět zavládnou zákony těch, kteří nyní přicházejí, aby vystřídali nás, původní bílou evropskou civilizaci. Nastane tedy zákon silnějšího, zákon džungle. A evropská moudrost, vzdělanost a kultivovanost zůstanou už jen v ústním podání těch, kdo se dokáží asimilovat a začlenit do nového civilizačního pořádku, protože přicházející civilizace zničí vše, co by jen připomínalo velikost a rozsáhlost civilizace v Evropě končící. A přesně tak to dopadalo s nádhernou, kulturní a vyspělou civilizací starověkého Řecka. Od nejvyšších vrcholů veškerého lidského umu a znalostí pomalu ztrácela na dravosti, aby jí pohltila civilizace nastupující a tou bylo Makedonské království. Jenomže k tomu se ještě teprve dostaneme. Nyní jsme společně před naprosto rozhodující bitvou u Mantinéje, a to již v pořadí druhé. Obě vojska se setkala poblíž osady Mantinéje. Spartané, Elejští a Mantinejští byli vedeni spartským králem Agesiláem II. Tépské vojsko zahnovalo také spojence s obcí protépského bojovského spolku. Tébané, vedení skvělým vojevůcem Epameinondem, stáli všiku pohromadě s Arkadiany, kteří témám neustále projevovali věrnost, včetně dalších městských států megapolit, které bylo založeno právě Tébany jako hlavní město Arkádského spolku během jejich tažení na Peloponés. Dále byli ve vojsku vojáci Stegeji, což byl tradiční vůči městský stát Arkádie. Oba veditelé byli skvělí, zkušení a vysoce kompetentní a o výsledku opět rozhodla Tébská taktika. Vítězství dosáhli Tébané, a to velmi výrazného, neboť Epaminondas uplatnil opět svou taktiku kosého šiku se soustředěním ohromné vojenské síly na co nejužším prostoru, dosáhl tak v tom místě ohromné převahy a zcela rozvrátil spartskou obranou linii i falangu. Je s podivem že spartský král, ačkoliv musel vědět, že pro tuto taktiku Sparta prohrála bytu, o Leukter neučinil potřebné taktické úpravy a nechal svoji bojovou linii tak, jak na to byli Spartané po staletí zvyklí, včetně oslabeného pravého křídla falangy. Epaminondas vedl do boje osobně levé křídlo a porazil na hlavu a rozehnal nejlepší spartské oddíly na jejich pravém křídle. Zároveň se jeho jízda soustředila na střed a za pomoci dalších falang začal tvrdý boj, přičemž vítězné levé křídlo tépských vojsk okamžitě po rozehnání elitních jednotek Sparty přispěchalo na pomoc do středu linie, převýšilo protivníka početně a i ve středu linie tébané Sparťany porazili a rozehnali. Bitva tak byla prakticky rozhodnuta. Zbytek spojeneckého sparského vojska se dal na útěk. Jako před každou bitvou, i zde před jejím začátkem určil Epaminondas své dva nástupce, kteří by se ujali velení, pokud by sám vojevůdce v bitvě padl. Byl totiž vždy v čele svých útočících jednotek. Jenomže v tomto boji padli oba vybraní zástupci, jak Iola, Jolaidas, tak i Daifantos. Když se umírající Epaminondas dozvěděl o smrti obou mužů, nařídil Tébanům navzdory zdracujícímu vítězství, aby uzavřeli se Spartany mír. Ti se o to pokusili, ale dopadlo to tak, jak jsem již mnohokrát v tomto cyklu uváděl. Zemřel výjimečný, skvělý a charizmatický vůdce a po jeho smrti vzala následně tépská hegemonie za své. Ovšem ani Spartané, byť bitvu prohráli, nebyli již schopni nahradit tébany v pozicích vedoucí mo mocnosti a tak konečným výsledkem této bitvy bylo následné oslabení jak téb, tak i Sparty. Nástupce Epaminonda jenom potvrdil starou a tisíci lety prověřenou pravdu, že po silném vládci nebo vojevůdci následuje většinou slaboch které, který dílo svého předchůdce zničí. Ten totiž zavlekl téby do desetileté války s Fokidou, která neměla vítěze, jenom oslabila, velmi oslabila oba státy. A v roce 354 před naším letopočtem svou nadvládu nad Řeckem téby ukončili tím, že požádali Filipa II. Makolenského o vojenskou pomoc proti Fókům čímž de facto umožnili Makedoncům, aby zpočátku jen ovlivňovali a později zcela ovládli tépskou politickou scénu. Co se ostatních států starověkého Řecka, tak se velmi zvedli Syrakusy a jejich městský stát, přičemž svého vrcholu dosáhli za vlády Dionysia I. ve čtvrtém století před naším letopočtem. Pak následoval obvyklý scénář. Po jeho smrti se sirkusy propadly do krvavé desetileté občanské války. Navíc od počátku 5. století před naším letopočtem museli i ostatní sicilské městské státy válčit s rozpínajícím se Kartágem, ale o Kartágu se ještě budu zmiňovat. V době, o které hovořím, tedy ve 4. století před naším letopočtem, využila neustálých bojů mezi nejvýznamnějšími řeckými státy další rýsující se pozdější velmoc a to byla právě zmiňovaná Makedonie. Makedonci původně vůbec nebyli považováni za Helény. Teprve v pátém století před naším letopočtem byl jejich král uznán za řeka a bylo mu tudíž dovoleno, aby se i Makedonci mohli zúčastnit olympijských her. Jenomže v onom pátém století před naším letopočtem byla Makedonie jenom bezvýznamným státem. To se ale všechno změnilo kolem poloviny čtvrtého století před naším letopočtem s nástupem makedonského krále Filipa II. Ten byl velice vzdělaným mužem všeobecného rozlezu. Rozuměl vojenství a válečné strategii, filozofii, ale i exaktním vědám na tehdejší vysoké úrovni. Mnohdy se ocítá ve stínu svého ještě lepšího syna Alexandra Makedonského, ale osobně se domnívám, že neprávem. Proto se na makedonského významného krále Filipa II. podívám podrobněji. Neboť to byl právě on, kdo pozvedl Makedonii k bez, z bezvýznamnosti k hegemonii v Řecku a položil základy pozdější největší říše na světě v podání jeho syna Alexandra. Filip II. se narodil okolo roku 382 před naším letopočtem a zemřel roku 336 před naším letopočtem. A mimochodem, málo kdo ví, co vlastně toto jméno Filip znamená. V překladu je to milovník koní. Makedonii vládl dlouho, od roku 359 do roku 336 před naším letopočtem, tedy 23 let. Což je na tédejší dobu zcela výjimečně dlouhá doba vlády. Byl pětkrát, možná i vícekrát ženatý a měl mnoho dětí. Tedy bylo zvykem, že král, kterého manželka ji přestala zajímatý, vypudil zase jinou. Tehdejší historikové však uvedli pět manželek, které byly známé. Již za svých studií v tébách, kde od mládí žil jako rukojmí, aby se jeho otec, Makedonský král Amintás III. tébám neprotivil a poslouchal jejich diktát, což tehdy bylo, bylo obvyklé, že králové a vládci porobených zemí museli dávat se nejstarší syny a nástupce na trůn na dvůr země, která jejich vlast ovládala a pokud by se otec nad vládě vzepřel a přestal poslouchat, syn by byl samozřejmě popraven. A tak si to většina otců rozmyslela a raději poslouchala. Takže jí za studií v tébách se velmi dobře naučil, jakým způsobem vládnout, jak se chovat k podřízeným a hlavně velmi dobře studoval a vštěpoval si do paměti nový strategický válečný prvek, který vymyslel Epadejnondás, tedy útok takzvaným kosím šikem. Později se mu to velice vyplatilo. A ještě jedna poznámka o Filipu II. Málo který kráči vládce se mohl pochlubit Vavřinovým věncem olympijského vítěze. Filip II. ještě jako rukojmí v Tébách zvítězil totiž v olympijském klání v roce 336 před naším letopočtem v Dostizích, kdy porazil všechny tehdy známé a profesionální závodníky a v olympiádě zvítězil. Otec Filipa zemřel, na trůn nastoupil Filipův starší bratr Perdikás III. Teprve pak směl Filip opustit Téby, kde byl sice jako velice opečovávaný a jíčkaný mladík, nicméně přece jenom rukojmí. V roce 359 před naším letopočtem vytáhl Filip se svým bratrem králem do bitvy s Iliry. Tu bitvu tehdy makedonci vyhráli, ale král Perdikás III, starší bratr Filipa, v ní padl. A po něm nastoupil na trůn již Filip, toho jména druhý. Říkal jsem nastoupil, ale ono to nebylo tak jednoduché. Po smrti bratra měl na trůn dal nárok další z Filipových příbuzných, synovec, ten se jmenoval Amintás IV., jenže byl ještě nezletilý a tak se vlády ujal Filip II. jako regent. Ten jeho synovec ale nebyl zřejmě nic moc, přestože už za dva roky regentské vlády Filipa zvolilo makedonské vojenské schromáždění za krále právě jeho. V té době se v takových případech velmi často stávalo, že aby si regent, který byl jmenován králem, udržel vládu, nechal oficiálního náčelníka trůnu zavraždit. Nic takového však Filip II. neučinil. Nechal je, je žít v klidu a přepichu na svém dvoře a dokonce poručil, aby mu byly prokazovány královské pocty. A Mintás si tak žil klidně až do Filipovy smrti v roce 336 před naším letopočtem. Pak nastoupil na trůn Alexandr a první věc, co jako mladý makedonský král udělal, bylo to, že vydal rozkaz k odstranění Aminta jako konkurenta. Zkrátka, Alexandr ho nechal jen zavraždit na rozdíl od svého otce. Už to něco mělo předpovídat. V době, kdy se Filip II. makedonský ujal vlády, byla Makedonie slabým a částečně obsazeným královstvím. Část obsadili Trákové, jinou část území zase Pajónové a další řecké městské státy si z makedonského území odkrojili značnou část území. To vše se Filipovi podařilo dát do pořádku. V podstatě se mu podařilo zabránit zničený Makedonie. Obnovil moc krále a v následujících letech království ještě rozšířil. Jeho politika v dalších 20 letech byla skvělou kombinací obratné diplomacie, ale i zesilující vojenské moci. To vše přispělo k tomu, že se Makedonie za vlády Filipa II. Makedonského stala vedoucí mocností starověké Helady. To vše vybudoval ze zničené a nejednotné země. I hlavní město Makedonie, Pela, bylo malé, nekultivované hnízdo, jehož obyvatele velice zužoval hmyz z nedalekých bažin. Filip nechal bažiny vysušit, město pozvedl na obvyklou úroveň vyspělých řeckých měst. Využil toho, že pozice řeckého hegemona byla uprázněna, neboť všechny dřívější mocné řecké obce, Sparta, Atény i Téby, byly naprosto vyčerpané předešlými několika desetiletí trvajícími krvavými boji a tak Filip pozvedl Makedonii na nejvýznamnější řecký stát. A to přesto, že samotní rodilí Helénové považovali Makedonce za barbary a primitivní kmen. Jako obvykle se jim toto podcenění nevyplatilo. Filipovi II. se podařilo, že za ním mocná makedonská šlechta plně stála. Takže pro něho nebyl problém začlenit do svého království drobná království v horní Makedonii, která byla dříve samostatná. Tím zároveň získal další vojáky do své budované mocné armády. Ta byla později pro Filipa Klíčovou, tedy ta armáda. Byla však nutná reorganizace. A proto vycvičil předešlými porážkami decimovanou šlechtickou těžkou jízdu a učinil ji elitní makedonskou jednotkou. Dále zmodernizoval podle tépského vzoru své těžkojence a nechal je vycvičit v moderní falangu používající tépskou taktiku kosého šiku. Navíc zranitelné boky falangy posílil tím, že vytvořil lehkou pěchotu vyzbrojenou o štěpy a meči, která operovala na bocích falangy jako její ochrana. To byla také novinka v taktice. Asi nejdůležitější věcí ve vojenské reformě, kterou prosadil a provedl Filip II., bylo zlepšení komunikace mezi jednotlivými druhy vojska. Zavedl pro všechny vojskové druhy celou řadu signálů z praporky a poblíž každého velitele jednotky musel být voják, dnes bychom řekli signalista, který měl za úkol neustále sledovat hlavního signalistu o voj u vojevůdce a jeho signály předávat jednotlivým velitelům v ústní podobě. Tímto opatřením se až neskutečně zvýšila efektivita makedonské armády v bitvách. Těmito opatřeními Filipa II. se stala ve čtvrtém století před naším letopočtem makedonská armáda nejmocnějším vojskem, jaké svět do té doby spatřil. A od roku 357 před naším letopočtem začala pozvolná expanze Makedonie. Filip dobil mnohá města, která mu pak přinášela zisky. Velmi důležitým bylo v roce 356 před naším letopočtem dobytí města Krenides. To bylo později nazýváno Filipy. Tento městský stát totiž vlastnil velmi bohaté zlaté doly, takže byl velmi bohatý. Na zlato dostali zálus trákové, jim se Krenides nedokázal ubránit a proto město požádalo o ochranu Filipa II. Ten rád vyhověl, Město obsadil, tráky porazil a pak sám měl ze zlatých dolů zisk tisíc talentů zlata ročně. Těchto peněz využil na najmutí dalších žoldnéřů. Postupně si podrobil všechna řecká města na makeronském pobřeží, která byla dříve podmaněna Aténami. V roce 354 obsadil město a zároveň městský stát Metóne což bylo v té době poslední svobodné řecké město na makedonském pobřeží. Město se tvrdě bránilo. A zde při bojích přišel Filip II. o pravé oko během obléhání. Zruční lučišník se z hradeb strefil přesně do otvoru pro oko ve Filipově přírbě. Byl po dobití města samozřejmě dopaděn a skončil velmi zlou smrtí. Filip II. Makedonský pak postupoval po celém území, a všechny protivníky v bitvách porážel. Těch by bylo hodně. V podstatě neměl na celém území nikoho, kdo by se mu byl mohl postavit. Nebudu zde líčit všechny vítězství a bitvy, bylo jich moc. Spíše se podívám na jeho vztah k synu Alexandrovi. Podle tehdejších dějepisů, a již jsem o tom hovořil zpočátku, měl mít Filip II. makedonský sedm manželek. Nejvíc, nejdřív se psalo zpět, posléze sedm. Nejvýznamnější z nich byla ta třetí v pořadí. Byla to moloská princezna Polixena. Ta byla ovšem známá jako Olympiás. A právě ta, tedy Olympiás, byla matkou Alexandra. Další z významných manželek byla ta poslední, sedmá, Kleopatra. Ovšem se známou Kleopatrou egyptskou měla společné pouze jméno. Ta poslední manželka byla také jedinou manželkou makedonského původu. Tak ono je pravdou, že svatby používal Filip II jako součást jeho zahraniční a spojenecké politiky. Pokud je známo, měl Filip se svými sedmi manželkami celkem pět dětí, z toho tři dcery a dva syny, Alexandra a Ardigá. Ale ten byl od narození slabomyslný, ale přesto se stal i přes svou evidentní belbost Makedonským králem, ovšem to již byla Makedonie za svým zenitem a on byl starý. Vztah Filipa II. k Alexandrovi byl rozporuplný a velmi často až napjatý. Filip totiž chtěl zamezit, aby ambiciozní manželka Olympias neměla příliš velký vliv na syna. Na jedné straně vyžadoval od Alexandra naprostou lojalitu, ačkoliv i sám připouštěl, že jeho následnictví na trůnu nebylo tak zcela jisté. Pravdou ovšem také je, že Olympias neměla vůbec zvláštní pozici mezi ostatními filice Filipovými manželkami, protože ten žil v poligamii, což považovala tédejší společnost pro výjimečné vládce za samozřejmost. Všem pravdou také je, pokud psali dějevící pravdu, že Olympias neustále synovi připomínala, aby se vychovávala ho tak, aby se choval jako budoucí makedonský král a tudíž i jako pán světa. Sám Alexandr se nenáviděl s Aridájem, kterého považoval za debila, ale ten se tomu bránil a Alexandr by proto dělal co nejvíce na schválu. Mnohdy za úsměvem pozorujícího otce Filipa, za, aniž by ten jakkoliv zasáhl. Asi nejvýznamnější byla tzv. Pixodarová aféra. V její souvislosti bylo mnoho osobních Alexandrových přátel, posláno do vyhnanství jeho vlastním otcem Filipem. O což ho? To musím vysvětlit poněkud čířejí. V roce 337 před naším letopočtem se Filip II. kvůli v spojenectví oženil s již zmiňovanou Kleopatrou z makedonského rodu. Byla neteří makedonského vysokého šlechtice Atala. A právě Atalos při jakési oslavě urazil Alexandra, když jej nepřímo označil za bastarda, a spochybnil tak jeho následnictví. Po hádce, která vypukla, chtěl Alexandr Atala i hned zabít. Ale otec Filip se postavil proti svému synovi na stranu Atala. Alexandra se za to zastali jeho přátelé. A ti byli za trest Filipem poslání do vyhnanství. Načeš mladý Alexandr i se svou matkou Olympias odešli do exilu. Nejdříve byli v Epeiru a poté v Ilírii. Vydrželi tam půl roku, než je Filip oba povolal zpět do Pely, hlavního města Makedonského království. Napětí mezi otcem a synem pak dlouho přetrvávalo. Ale i přes tyto vzájemné rozpory a hádky byl v boji nebo při zprávě země Alexandr svému otci vždycky lojální a nápomocný. Nakonec jej Filip určil za velitele těžké elitní jízdy pro plánované tažení proti Peršanům. A každý velitel elitní těžké jízdy v podstatě byl velmi vysokým vojenským představitelem makeronské armády, řekl bych po vojevůdci tím druhým. Ještě dříve, než se vydal makeronský král Filip II. na tažení proti Peršanům, chtěl si zabezpečit klid ve svém království po dobu jeho nepřítomnosti v zemi. Proto domluvil svatbu své dcery, s molovským králem Alexandrem Epejerským. Tato svatba se konala v létě roku 336 před naším letopočtem. Během svatební hostiny se samozřejmě při ní bezúzně pilo. Však byl Filip II. zavražděn velitelem své osobní stráže Pausániem, ten jej probodl. Ale Filip ještě chvíli žil. A ten tátník byl okamžitě zabit. A právě to způsobilo nejen tehdejším dějepisům, ale i současným badatelům a historikům problémy. Kdo to vlastně stál za touto vraždou? A navíc vraždil člověk, který předtím po dlouhá léta věrně sloužil svému králi a naprosto poctivě. Mnozí historikové spekulovali, zdali nebyla do této vraždy zapletena Olympias, nebo dokonce sám Alexandr, protože se drbalo v té době že Olympias a e, Pausanius si velmi dobře rozuměli nejenom ve dne, ale i v noci, i když byl Pausanius mnohem mladší. Pravda je, že hrdá Olympias nesla velmi těžce, že byla jako hlavní manželka vystřídána následnicí, ale také proto, že se obávala, aby nebylo zpochybněno nástupnictví jejího syna Alexandra. Neoddiskutovatelná pravda ovšem je, že na Filipově smrti mělo zájem velmi mnoho mocných tehdejšího světa. V první řadě to byli Filipem podrobené řecké obce, jejich představitelé zad aristokracie a oligarchie, nesli velice těžce makedonskou nadvládu, ale hlavně a především to byl perský velkokrál Dárejos III. Jehož říše byla cílem plánovaného vojenského tažení. Tomu se smrt makedonského krále velice hodila do krámu. Jenomže ani to ještě není všechno. I na vlastním makedonském královském dvoře se pletichařilo a vládlo zde napětí mezi několika mocenskými skupinami, které samozřejmě měly velký zálusk na bohaté království a na vládnutí v něm. Bohužel z antických tehdejších soudobých pramenů, které jsou dnes dostupné, není možno tuto otázku zcela vyjasnit. Je totiž docela možné, že o zamlčení pravého důvodu vraždy svého otce se postaral tehdy jeho vlastní a později mnohem mocnější král Alexandr II. Makedonský, aby se neprovalilo něco, co by mu nešlo pod fousy. Takže se asi nikdy nedozvíme, kdo skutečně stál v pozadí vraždy krále Filipa II. Makeronského. Co však tehdejší letopisci zaznamenali, a to doslova, jsou poslední králova slova před smrtí. Byl u něho samozřejmě syn Alexandr, který byl i se svou matkou Olympias na svatbě přítomen. Král Filip si ho totiž nechal k sobě zavolat a jako svá poslední slova na tomto světě pronesl, a teď poslouchejte tato slova, můj synu, žádej pro sebe jiné království, neb to, které jsem opustil, je pro tebe moc malé. Pak král Filip II, zakladatel mockého makrenského království, tuto zemi opustil. A bylo znát, že svého syna Alexandra, Znal opravdu dobře. A syn jeho rady uposlechl. A my se nyní na obrovskou říši Alexandra Velikého, jinak tež Alexandra III. Makeronského, podíváme. Jak jsem si již pověděli, zděděl Alexandr po svém otci Filipu II. nejmocnější království v Řecku. Ale to skutečně ambicioznímu a velice válečně nadanému Alexandrovi nestačilo, a tak za jeho panování dosáhla Makedonie vrcholu své moci a svého největšího územního rozsahu. Když si také řekli, že Filip II chystal vojenský vpád do Perzie. Jeho syn ten otcův plán později naplnil. Záminkou pro Makedonský vpád do Perzie byla událost stará 170 let, kdy Peršané tehdy napadli Řecko. Aleksandrův vpád tak měl být zákonitou odvedou, odvetou, i když po 170 letech. Sebral proto veliké vojsko, vytvořené ze všech řeckých států, včetně domácí Makedonie, a roku 334 s ním vpadl do mocné Perzie, kde vládl velkokrál Darajo III. Alexandr potřeboval na rozdracení mocného soupeře tří velikých bitev. A my se na ně postupně podíváme. <kly> Ta první se strhla právě roku 334 u řeky Gráníkos. Bylo to v květnu a byla to první velká bitva, ve které Alexandr Veliký zvítězil. Toto místo a tato řeka leželo nedaleko od mýtické troje. A Alexandr v této bitvě porazil vojsko perských satrapů Malé Azie, doplněné velkým oddílem řeckých žoldnéřů. Na toto tažení se Alexandr vypravil o něco později, nežli plánoval jeho otec Filip II. Bylo to proto, že si musel nejdříve upevnit moc ve vlastním království. Jak mu to udělal, pak vytáhl se svým vojskem do Jónie, kde se nacházela celá řada městských, řeckých měst, nyní zcela ovládaných Perskou říší a jejími místodržícími tedy satrapy. Ti, kteří zaznamenali tažení makedonského vojska, se urychleně spojili, a raději zapomněli na všechny své zivější rozpory a rozmíšky. Teď jim šlo totiž o život. A právě satrapové stanovili, že bojiště bude na břehu řeky Gráníkos. V čele silného řeckého oddílu, žolnérského samozřejmě, stál výborný velitel řeků Memnon. A ten velice dobře znal sílu makedonského vojska a proto i králi Dárejovi III., ale i satrapům, navrhoval taktiku spálené země a neustálé ústupy za napadání makedonského vojska, aby za prvé vlákali pršané makedonce do hlouby své země, ale hlavně, aby makedonské vojsko oslabila hlad, nedostatek vody a krmiva pro koně, protože by se mu neuvěřitelně prodloužily zásobovací trasy na myšlení satrapové, ale i král dáry o když tyto nabídky řeckého velitele odmítli. Ale Memnon měl pravdu. A tak se v květnu roku 334 před naším letopočtem proti sobě postavili na břehu řeky dvě armády. Ta makedonská byla tvořena i vojáky korinského spolku, ale především makedonci. Velel sám král Alexandr Makedonský, a pod byl skvělý generál Parmenion. Makronské vojsko čítalo na 35 tisíc mužů. Proti ním stálo vojsko Perské říše a řeckých žoldnéřů. Velitelem byl satrapa Spitridates a řekům velel, velel již vzpomínaný Memnon. Peršanů bylo po něco méně, 33 tisíc. Alexandr měl asi pět tisíc jezdců. Perské síly byly rozděleny tak, že perských pišáků bylo 10 tisíc, dále pak 8 tisíc řeckých žurnéřů těžkohoděnců a 15 tisíc jízdních. Řeka Gráníkos, dnes se jmenuje Biga, tekoucí do Marmarského moře, tak byla v místě bitvy široká ta říčka 120 metrů. Satropové rozvístili se vojsko na kopci na západním břehu řeky, neboť zde byla velice bahnitá půda a navíc břeh strmě vstoupal z úru, což mělo otupit očekávaný makedonský útok. A navíc blízkost moře měla makedoncům znemožnit obejdití tohoto, persk tohoto perského postavení. Zatrapové, a to se jim musí nechat, vybrali pro své vojsko velice strategicky dobré místo. Alexandr na perské vojsko narazil 3. května. Přesný průběh bitvy je z důvodu odporujících si údajů antických pramenů nejasný budeme se držet toho pravděpodobně nejpravdivějšího líčení bitvy. Místo bitvy sice satrapové vybrali dobře, ale chybělo jim strategicko-vojenské myšlení a nadání. Neboť perskou jízdu rozestavili na nevodném terénu na břehy řeky, zatímco pěchota společně s řeckými hoblíty byla v záloze. Alexandr nejprve vyjel v doprovodu několika členů své osobní gardy, a pečlivě si prohlédl nepřátelské postavení a okamžitě si všiml nevhodného a nerozumného postavení bitevního uspořádání nepřítele. Tak. A nyní existují dvě verze následujících událostí. Podle jedné verze Alexander okamžitě zaútočil na nepřítele, zatímco druhá verze tehdejšího současníka, ovšem i ten první byl současníkem událostí, tak ta druhá verze tvrdí, že Alexandr na radu svého generála Parmeniona nejprve v noci potají překročil řeku a napadl pršeny až za úsvitu následujícího dne, právě tak, jak navrhoval generál Parmenion. Bitva prý bojem části perské jízdy s prvními příchozími makeronci. Byl to ale krycí útok, který podnikl se svými druhy sám Alexandr ve zlatém brnění, aby odlákal pozornost, zatímco zbytek jeho jízdy zabezpečoval formování makedonské pěchoty, především napadnutím lukostřelců Peršanů. Tak se sformulovala do středu bojové linie těžká makedonská pěchota a na obou křídlech působila jízda. Samotná bitva, neboť to, co jsem popisoval, byly pouze střety, začala klamným útokem makedonské jízdy a lehké pěchoty na levém křídle, kterému velel generál Parmenion. Perští satrapové okamžitě po napadení i hned svými zálohami tuto stranu své bojové linie a Makedonci byli za neustálých bojů zatlačováni zpět. Jenomže právě v této chvíli Alexandr v čele svých elitních oddílů, sformovaných do onoho kosého šiku a ve velikém množství, vnikl do středu perské sestavy a onen kosý šik svým přečíslením začal rozvracet marně se bránící peršany. Satrapové tam postali do protiútoku elitní oddíl jízdy tvořené perskými šlechtici. Následně propokl žůživý boj, při němž nehodala ustoupit ani jedna strana. Makedonci zabili mnoho vysoce postavených perských vemožů, zatímco na straně Makedonců byl pouze jeden, za to však nejvyšší šlechtic, sám král Alexandr, byl zraněn. Ve zmatku z boje vrhl jeden z perských šlechticů na Alexandra svou bojovou sekiru a omráčil ho. Zranil ho, prosekl mu to přílbu a zranil ho to na hlavě. Alexandr spadl v bezvědomí z koně a perský šlechtic k němu řídil s napřeženým mečem, aby makedonského krále zabil. Jenomže se mu do cesty postavil voják jménem Kleitos, který Peršana zabil a zachránil kopím a zachránil tak králi Alexandrovi život. Ten byl z bojiště odnesen a boj potom vedl sám generál Parmenion. Ten nařídil své jízdě, aby se stočila doleva, vpadla bránícím se Peršanům do boku a ti pomalu pod náporem museli ustupovat. Na pomoc jim už neměl kdo přijít, protože se museli bránit soustředěnému útoku levého makronského křídla, kam se předtím pěšáci stahovali. Ale tím vznikl prázdný prostor v perské bitevní linii, kam se okamžitě vrhli z dalších mnoha koseho šiku makronští těžcí pěšáci a napadli perské lehkooděnce horší bojové kvality v týdu perské linie. Sední část perské fronty se následně zroutila, což vyvolalo v perských řadách paniku, kterou umocnila perská jízda na obou křídlech, která otočila koně a začala z bitvy prchat. Jízdou opuštěná pěchota se ještě nějaký čas snažila se bránit, nyníž obrovské makedonské přesile, ale nakonec se pěšáci také obrátili na útěk. Byli pronásledováni makedonskou jízdou, která celou řadu z nich posledně, posléze zmasakrovala. V této bitvě měli pršané 4 tisíce mrtvých a přes 2 tisíce zajatých vojáků, zatímco makedonců údajně padlo jen 150. Ovšem, toto velmi nízké číslo nyní historikové spochybňují a tvrdí, že i makedonci museli mít více než uváděných řeckých tehdejších děpisů 200 mrtvých. Nejhůře dopadly řečtí těžkoudění žoldnéři. Ti do bitvy prakticky neměli čas vůbec zasáhnout, protože tvořili nesmyslně silnou zálohu, ale rozkaz k útoku do boje jim nikdo neposlal, nedorazil tam zkrátka. Právě pro jejich řecký původ je nechal, tedy ty, co pochytal, Aleksandr doslova zmasakrovat. A ti, kteří masakru přežili, byli odvedeni jako otroci do dolů v Pangájonu, kde otroci vydrželi maximálně rok, než zemřeli na vyčerpání. Alexandr svůj nelidský postoj vysvětloval tak, že musel exemplárně řecké žoldnéře potrestat, aby v budoucnu již žádný řek nepozvedl zbraň proti jinému řekovi. Ovšem v tomto případě se Alexandr krutě zmíril. Řekové se nikdy nesmířili s makedonskou nadvládou a navíc makedoniany ani za pravověrné řeky nepovažovali. Masakr řeckých žolnéřů způsobil zcela opačně. Alexandru brutální čin naopak přispěl k tomu, že řečtí žolnéři v perských službách pak v dalších bitvách bojovali proti makedoncům obzvláště zarputile. V bitvě u řeky Gráníkos byl Alexandr nejblíže smrti za celou dobu tažení proti Perzii. Perský král Darius III., který sám v bitvě nebyl, po této bitvě pochopil, že předtím podceňované makedonské vojsko je silou, kterou je třeba brát velmi vážně, což dříve nebylo. Okamžitým důsledkem výsledku této bitvy bylo osvobození řeckých obcí v Malé Ázii, Čím si Aleksandr nad perskou nadvládou, teda z perské nadvlády, čím si Alexandr zabezpečil vděk těchto měst a obcí a zároveň si vytvořil a zabezpečil skvělé předmostí pro svá další tažení na východ. No a Aleksandr v něm pokračoval. Doplnil své vojsko o dobrovolníky z osvobozených měst a táhl dále na východ. Perský velkokrál věděl, že se mu musí postavit. Došlo k tomu v listopadu roku 333 před naším letopočtem, kdy se oba panovníci střetli v bitvě u Isu. Proslulost této bitvy byla tak obrovská, že více než o 400 let později byla v římských Pompejích zhotovena mozaika bitevní scény, na níž je zachycen mladý, zachycen mladý makedonský panovník a perský král. Zřejmě se jedná o kopii obrazu, který byl namalován někdy kolem roku 325 před naším letopočtem. Jenomže zpočátku se situace pro Alexandra nevyvíjela vůbec dobře. Po vyhrané první bitvě u řeky obsadil, jak jsem mi říkal, Alexandr Makronský Malou Ázii a pokračoval v pochodu do perského vnitrozemí. To samozřejmě nemohl nechat perský král Dáreos ve Solezvi a tak schromažďoval veliké vojsko, které by bylo schopno Makronce porazit. Dários toto vojsko shromažďoval v Babyloně. A pokud by se toto vojsko dokázalo spojit s perskou frotinou, stále ještě ve značné síle operující ve středozemním moři, Persané by měli vyřešeno nejen zásobování, ale zároveň by se mohl Darius vylodit v týru Alexandrové armády a v podstatě tak zrušit jeho zásobovací trasy. V té době Alexandr onemocněl. A proto vyslal svého opravdu skvělého generála Parmeniona napřed s 15 tisíci muži a sám vyčkával z hlavní části vojska v Tarsu. Úkol Parmeniona byl jasný. Měl obsadit horské průsmyky na hranicích Sýrie a Kilikie, dříve než se jich zmocní perské vojsko. Tím prakticky Parmenion zablokoval perskému vojsku cestu tímto směrem. Alexander byť neustále sužován nemocí, vyrazil posledně, posléze s celým vojskem k Isu a odtud podal pobřeží dále na jih, kde, jak doufal, narazí na nepřítele. V listopadu již postoupilo perské vojsko z Babylonie do Sýrie. Dále ho svěděl, že Alexandr ovládá průsmyky a proto pro svůj přístup k moři zvolil trasu položenou severněji. Tou pak bez problémů překročil neobsazené horské pásmo a s celou svou velikou armádou pochodoval směrem k Isu. A to bylo pro Alexandra velké štěstí. Neboť Darius opustil rovinu, kde bylo perské vojsko mnohem silnější vzhledem k propracované taktice jízdy. Alexandr pak opustil Isos a ponechal tam pouze zraněné vojáky. Neměl to dělat. Dáreos obsadil město Isos a všem zraněným vojákům nechal i hned usekat obě ruce. Většina z nich pak zemřela hlady a žízní, protože byli ponecháni svému osudu a nebyl nikdo, kdo by jim podal. V tuto chvíli si ale Darius uvědomil, že se ocitl v týlu Alexandrové armády a využil toho tím, že naprosto přerušil její zásobovací linie. Pak se vydal Alexandra pronásledovat. Postupoval stále na jich, až u říčky Pinarov, Pinaros mu zvědové přinesli zprávu, že Alexandr pochoduje na sever, tedy právě proti perskému vojsku. Dareios pak nechal na zdejší úzké pobřežní pláni vybudovat opevněný tábor. Zvědy samozřejmě i Aleksandr. A tím mu přinesli informace o tom, co se dělo s jeho zraněnými vojáky v Isu a zároveň, že se mu Dáreos objevil v Týlu. Proto se okamžitě celé vojsko začalo přemístěvat zpět k řece Isu dorazil a pozorně si prohlédl topografii příštího bojiště. To bylo z jedné strany vysoko sevřenou vysokými horami a z druhé středozemním mořem. Aleksandr i hned poznal, že Peršanům na tomto bojiště nebude nic platná jejich převáha. A to dále ho vzpominul ke své škodě. Než začnu líčit v průběhu bitvy, nesmím opomenout uvést stavy obou armád. Aleksandr měl své makronské vojsko, opět doplněné jednotkami korinského spolku kolem 30 tisíc mužů. Dáros s třetím měl obrovskou početní převahu. Podle některých tehdejších děpisů disponoval více než 100 tisíci muži. Současní historikové se ale kloní spíše k počtu kolem 80 tisíc vojáků. Ale i tak byla perská převaha obrovská. Aleksandr umístil většinu své jízdy na pravé křídlo a odtud také vedl celému boji. Jádro makenovské bojové sestavy tvořila, jak tehdy bylo obvykle falanga. Na jejím šlevém křídle blízko moře zaujala místo Parmenionova jízda a pěchota. Aleksandr opět zvolil svou oblíbenou taktiku kosého šiku, kdy velice silný střet jeho falangy, opět převyšujícím počtem řad šiku nepřítele, měl narušit celistvost celistvou obranou perskou linii, a protože se střed perské obrany nemohl vypořádat se soustředěným útokem kosého šiku, museli peršané stáhnout z křídel posily, aby posílili právě střed linie. Tím vzniklý prostor měla využít Aleksandrova jízda k proniknutí do prostřed nepřátelských řad a rozdátit je. I Dareo svěděl, že na své pravé straně je nejvhodnější terén pro a taky umístil právě sem. Tvrdil, že v těchto místech je terén jako stvoření pro zdracující útok jízdy. Střed své linie obsadil řeckými těžko oděnými žoldnéři, o od kterých věděl, že raději padnou, než aby se nechali zajmout. Všichni řeckí žoldnéři totiž měli stále v paměti ohromný masakr, který rozpoutal Alexandr proti jejich nesiš mrtvým a nebo otroctví úpícím kolegům. Na levém křídle Dariova vojska byla umístěna jen lehce vyzbrojená perská pěchota, spíše určená jako záloha. Sám král Darius pak řídil boj uprostřed svého vojska, obklopen svou osobní gardou. <kly> Bitva začala tím, že perská jízda překročila řeku a napadla jednotky generála Parmeniona. Alexandr reagoval okamžitě vyslal posla ke generálovi s rozkazy dalšího postupu a sám se vrhl se svými jednotkami na Peršany. V tu chvíli si Darius myšlel, že se Alexandr zbláznil a že nese vstříc své smrti. Ale všechno bylo jinak. <coughs> Alexandrovu osobní gardu, které velel a byl v jejím čele, okamžitě následovala v plné rychlosti těžká makedonská jízda, a perská obraná zeď pod náporem Makedonců nevydržela, ale nevzdala se, pouze ustoupila a dále vedla těžký boj s útočící vojskem. Nastala neuvěřitelná řežba a chaos. Alexandr se, se svou gardou, bez ohledu na počet nepřátel i hrozící nebezpečí, byť obklopen svými nejvěrnějšími, pak projevil až neuvěřitelnou odvahu. Vrhl se i s gardou v jejím čele jel do nejhustší mely, protože si všiml, kde se nachází perský král a s neuvěřitelnou houževnatostí se začali gardisté v čele se svým králem hustými nepřátelskými řadami probíjet směrem ke královskému stanovišti. Marně posílal dále na makedonské válečníky své nejlepší válečníky. Alexandr se pomalu probojoval až do těsné blízkosti perského krále Dáreja. Tehdejší historikové soudí, že snad jej chtěl vyzvat na osobní souboj anebo zajmout, či dokonce zabít, a zde se líčení rozcházejí. Ale faktem, který popsali naprosto všichni, kdož o této bitvě psali již tehdy a někteří v ní dokonce byli přítomni, tak je, že se Darius tak polekal, když zjistil, že je ve vážném nebezpečí, že ztratil nervy, a uprostřed své gardy a uprostřed bitvy z ní uprchl. Bitva v té době byla zcela vyrovnaná. Bitva i přes naprosto nepochopitelný čin prského krále, neboť tehdy ve starověku králové většinou bojovali v čele svých vojsk a raději padli, než aby z z bitvy utekli, pokračovala s neutuchající zuřivostí dále. Co však již nebude pokračovat, je moje dnešní líčení této bitvy. Neboť se čas již nachýlil a stejně bych nestihl vylíčit tuto bitvu i s jejími následky celou, a tak si to necháme opět na příští neděli, kdy se zmíním i o třetí a rozhodující bitvě mezi perským králem Dárejem III. a Alexandrem Makedonským Velikým. A ještě mi na závěr, vážení přátelé, dovolte, abych připomněl že dneska máme 21. srpna a vzpomínáme na nešťastné události v roce 68. Budu se o nich, budu o nich povídat zítra v pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí od, od 19. hodiny. Já si to jenom teď kontroluju, abych vám, abych vám tady nekázal vlody. Ano, takže zítra od 19. o tom budu hovořit a nejenom o tom, ale i o dalších, i o dalších záležitostech. Takže, vážení přátelé, to je ode mě ze studia Beta dnes všechno. Do 20. hodiny si pustíme nějakou muziku a já potom předám vysílání dalšímu studiu Soborného rádia. Hezký zbytek neděle vám od mikrofonu přeji a Potom už klidnou, dobrou noc.